Chtěl bych mít auto na rybí pohon. Neměl bych pod kapotou koně, ale pstruhy, třeli by se a já bych jel do přírody. Výhra začíná dobrým týmem. Sežeň dva šikovný kámoše a přihlaste se spolu na energetickou olympiádu. Můžete vyhrát 50 000 korun a dostat se na vysokou školu bez přijímaček. Soja.